Krásný den přeji všem a mám tu zase ještě jeden dotaz, který odpovídám na dotaz, který se týká zdraví fyzického. Ptal se mě klient, proč člověk, když prodělá teďka takovou tu různou chřipku, virózu nebo jiné onemocnění, nebo u dětí třeba jsou to spalničky nebo nějaké prostě větší virové onemocnění, proč dlouhou dobu se necítí dobře a často lidé se nemohou z toho dlouhodobě dostat, jak se říká, vyhrabat se z té nemoci. Pořád se vlastně cítí, jakoby tu nemoc pořád dokola prodělávali a jednou je to lepší, jednou je to horší, jeden den se cítí lépe, druhý den se cítí hůře. Je to takové nahoru, dolů a pořád jakoby to tělo vykazuje třeba zvýšenou teplotu nebo jsou tam různé symptomy, jako je třeba padání vlasů, buď přibývání na váze nebo ubývání hmotnosti. Potom jsou tam právě třeba dlouhotrvající kašle nebo hlenovitost, která se neustále objevuje. Takže dotaz zněl, čím to je, že se člověk nemůže dlouhodobě dostat po prodělání nějaké nemoci, nějaké infekce z této nemoci běžně za ten týden, 14 dnů, jak jsme byli dříve zvyklí, a proč takhle dlouho trvá rekonvalescence a proč tedy dlouho trvá, než se člověk z té nemoci zotaví. Jde o to, že různé infekční potíže a nemoci jsou několikafázové. Jde o to, že ta infekce, ta primární, která proběhla, ať už třeba u těch dětí nějaké ty spalničky, nebo u lidí ty chřipky, virózy, nebo nějaké kašle, nebo nějaké různé takové virové záležitosti, tak mohou odeznít třeba po tom týdnu, po těch 14 dnech. Ale tam často dochází k tomu, že člověk prodělává ještě takzvanou druhotnou fázi té virózy, kdy vlastně z těla není úplně odstraněn ten virus, není odstraněna ta zánětlivá ložiska, není odstraněno to, co bychom potřebovali, aby to tělo se velice zregenerovalo. Takže souvisí to s tím, že člověk potom může projevovat různé symptomy, jako třeba je to hlenění nebo vypadávání vlasů nebo nějaké různé anomálie, dlouhodobý kašel, jak jsem říkala. Z toho důvodu, že ten zánětlivý proces, který probíhal v tom těle, tak se ještě hlouběji usadil, pokud třeba byla předepsána antibiotika, a neustále v tom těle přetrvává a v podstatě má to obrovský vliv na vnitrobuněčnou a na buněčnou úroveň těla. Takže cesta z toho ven je opravdu rekonvalescence typu, že člověk si opravdu dá odpočinek, protože nejhorší je, když člověk si myslí, že si půjde pro antibiotika a běžně chodí do práce, je v běžné zátěži a vyloženě se chová, jako by tu žádnou nemoc neměl. Takže to potom je o tom, že to tělo se nemůže s tou nemocí vypořádat. Všechny ty ozdravné procesy, které v těle běžně probíhají, nemohou se úplně sepnout. A potom je to zhoršené tím, že tělo jakoby zdánlivě při užívání těch antibiotik se uzdravuje, ale když se přestanou antibiotika brát, tak najednou to tělo vykáže větší problém, než byl předtím, nebo stejný. Takže cesta z toho ven je opravdu, jak bylo dříve známo, že člověk, když byl nemocen, tak ulehl, prostě odpočíval, aby tělo mělo sílu, čas a energii se s tou nemocí vypořádat, tedy aby mohlo sepnout ty procesy ozdravné, které v těle každý máme, a opravdu začít více používat věci, které nejsou antibiotikální. Jsou to věci, které spíše působí jako detoxikace, očista těla. Záleží podle toho, co člověk prožívá, jaké má ty symptomy. Třeba právě u toho neustálého kašle, tak tam je opravdu potřeba zasahovat do tlustého střeva, čistit tlusté střevo,
ať už to jsou různé přípravky, probiotika, prebiotika, i protivirové látky, ale většinou to je dobré, když to jsou právě přírodního rázu, jako je jaderka, grepus, echinaceou, šalvějí. Prostě jsou to byliny, které dokáží také likvidovat viry a bakterie, ale nemají ten antibiotikální ráz. Takže tímto způsobem potom člověk může se dostávat do zdraví, ale opravdu tím, že přetne ten antibiotikální koloběh a začne užívat věci, které jsou přírodního rázu, které to tělo podporují, aby samo mohlo se chovat ozdravně, aby se mohlo z té nemoci dostávat přirozeným způsobem a podporuje to naše vlastně samouzdravování, tedy ledviny, játra, tlusté střevo, protože takovým policií našeho těla jsou ledviny. Ty právě a činnost nadledvin a ledvin jsou naše takové hlídačky a chrániče, které podporují právě, aby když vnikne nějaká infekce do těla, tak aby se právě pomocí látek z ledvin a nadledvin i hned spacifikovala. Velkým problémem při léčbě je plísňovité onemocnění, takzvaná kandida, kandidóza neboli kvasinka. Člověk a my teďka vidím to i když dělám diagnózu z kapky krve, že opravdu jsme téměř všichni do jisté míry, do několika procent tou kandidou postižení, zatížení. A když ta kandida v těle je přemnožená, tak vlastně je potom hůře, je těžko potom se z různých nemocí dostávat, protože je potřeba nejdříve vyčistit a zlikvidovat tu kandidu. A na likvidaci kandidózy je určitě velice důležitá strava. Takže i při tom, když se člověk potřebuje dostat ze sekundární infekce, která ještě zůstala po nějaké první infekci, tak vlastně i při léčbě kandidy je moc důležité, aby člověk dával pozor na to, co jí, a určitě si dodržoval protikvasinkovou, protiplísňovou stravu, kterou určitě můžete najít na mnoha směrech, prostě ať už to je kniha nebo na internetu. Je to velice důležitá věc, protože díky tomu potom to tělo se velice zvedne, velice se mu uleví. Ta kandida udělá právě i takovou jakoby deku, která v podstatě v tom těle leží a tělo nemůže, díky tomu, že je namnožená plísňovitá záležitost, nemůže sepnout ty ozdravné procesy a do toho těla se až tak nedostávají úplně všechny ty léčebné látky, které by mělo pomoci. Právě i antibiotika jsou velkým problémem v tom, že podporují v těle kandidózu. Kvasinky. Takže proto je doporučováno, aby se při užívání antibiotik používaly i probiotika, prebiotika, laktobacily. Určitě důležitou věc hraje i používání vitamínů, minerálů, vitamínu D, vitamínu K, vitamínu B, prostě všeho, co je známo. Ale je tam moc důležité opravdu dát tomu tělu prostor, aby mohlo se ozdravovat samo. Když člověk nemůže se dostat z nějaké sekundární, tedy druhotné infekce, hrají tam velkou roli i buněčné aktivity, které vlastně podporují tu ozdravnou část našeho těla. A je moc důležité, aby bylo tělu dodáno mnoho látek, které podporují právě tu buněčnou aktivitu. Velkým pomocníkem je takzvaný koenzym Q10, který pomáhá člověku, ať už je to při únavě, anebo právě při zažehnutí jiskry, která probíhá právě na té buněčné úrovni. A my, když člověk užívá koenzym Q10, tak potom začne pociťovat, že se mu přece jenom to zdraví zlepšilo
A i když je člověk unavený, tak v podstatě je dobré aspoň do nějaké takové mírné zátěže to tělo rozhýbat a aktivně se pohybovat, aby jakoby natrénovalo to, že se dostává do té zdravé formy. Takže pracovat s tím jako s úkolem, který máme každý z nás, pokud proděláváme nějaký problém, tak na to nekoukat, jako že se člověk půjde někam pro nějaký prášek, ale že vlastně je to naše cesta, náš proces, je to o nás, jak dostat do svého těla látky, které tělu pomohou, které budou aktivovat jeho imunitní systém, a brát každou nemoc jako výzvu ke změně, jako výzvu k uvědomění si něčeho a opuštění starých návyků a zvyků a dostávání se do nových myšlenek, do nového vědomí a do nových zvyků a dobrozvyků. Mějte se hezky.